Počkej, já to chci natočit. Ještě jednou aspoň. To by hlavu, ty. Počkej, no. To je sranda. No. Tak teď to nebylo vtipný, ale. Kaši, nech to na moře, jo? Tady na to není místo. Ne, Lukáš, to je kopyto, podívej se. To snad není pravda. Viděl jsi to někdy? Ne, neviděl. Konec, jo? Konec. To se vyplatilo to nafukovat, ne? Jsem tam byl. No. A tady dobrý, vej. No. Ty vole.